Zámek v Čechách pod Kosířem se po 6 letech rekonstrukce znovu otevřel veřejnosti. Nabízí 3 prohlídkové trasy. První vede 10 zámeckými pokoji, zařízenými ve stylu, jak zde na přelomu 19. a 20. století přebýval šlechtický rod Silvataroků a s nimi jako host známý český malíř Josef Mánes. Mánesových obrazů je tady k vidění 14, nejvíc na jednom místě v Česku. Některé se staly vodítkem, podle kterého se interiéry znovu zařizovaly, třeba dětský pokoj. Po znárodnění zde od 50. let fungoval dětský domov a veškeré původní zařízení bylo odvezeno. Část vybavení se podařilo znovu vypátrat a nákladně renovovat, zbytek musel být vyroben znovu. Druhá venkovní trasa vede revitalizovaným zámeckým parkem kolem 2 rybníků. Návštěvníci mohou po letech, kdy byla uzavřena, vystoupit na obnovenou malou rozhlednu, takzvanou Červenou věž, a navštívit také zámeckou oranžérii s kavárnou. Novodobým vlastníkem zámku je Olomoucký kraj. Do jeho oprav už investoval na 70 milionů korun. Správou zámku je pověřeno vlastivědné muzeum v Olomouci, které v něm zřídilo ještě 3. speciální trasu, filmovou expozici Jana a Zdeňka Svěrákových. Nabízí ukázky, artefakty, fotografie a dokumenty z jejich filmů, jako je Obecná škola, Kolia, Tmavomodrý svět, Vratné lahve nebo Poslední pohádka, Tři bratři. Filmové muzeum známé autorské dvojice je vůbec první svého druhu u nás. Jan a Zdeněk Svěrákovi přijedou na zámek v Čechách pod Kosířem 10. června a vystoupí tam jako hosté na koncertě skupiny Buty. A teď už je na řadě divácká soutěž o ceny, které opět věnoval Olomoucký kraj. Jméno výherce z předchozího dílu vidíte na obrazovce. Naše dnešní otázka zní, kolik obrazů od Josefa Mánesa je k vidění na zámku v Čechách pod Kosířem. Odpověď za A nebo za B nám posílejte SMS-kami na uvedené číslo nejpozději do 22. dubna. Jméno výherce uvedeme v příštím dílu a nezapomeňte, je tady v kraji krásně.